Kámo, to nemělo být ani video, ale kámo. Co se děje na tom midu? Kámo. Já se nechci. Víš, kámo. Tam. Fredka. Oh shit, má gap. Tam najedu na to, na to mám kašu. Free věci. Free loot beru, kámo. To úplně zničíme. No, už tamhle teammate je drtí, kámo. Čauky. Jeden down. Ball right, kámo. Jsou nahoře úplně, kámo. Jdu vymátit, kámo. Incen, že jsme prohrávali, teďka už vyhráváme o 2. Pojď! No. Stupidní idiot. OK, kámo, jaký snipe? Pojď, pojď! Pojď! Pojď ty šašku! No? Ukaž se. Ukaž se. Ukaž se. Ukaž se. Ukaž se. No. Můj loot, kámo. Můj loot to je. Je to můj loot, kámo. Kámo, to nevyhne. Trapněte ju. Trapněte ju.